si posunuli míč dopředu. A teď z něj dávají gol! Je tomu tak! Jakub Junis odvezl do sítě, ale neplatí, protože byl signalizovaný offside. Mezitím tam nějaké odpadky nalítaly na hráče Líšně. Velká strkanice a tohle ještě bude chvíli pokračovat. David Pašek nastartovaný na Jakuba Junise za to, jak vlétl do Tomáše Weinera. Dáme centr Bílka. Hlavička, vynikající zákrok. To byl Šigut. A dorážku Junise. Zřejmě Šigut už musel být v offsideu. Asistent ten praporek. Rozhodně, rozhodně, neboť Junis dobíhal z druhé vlny a v offsideu nebyl. Zde uvidíme pomocního rozhodčího. Šigut v offsideu. Výborný zákrok Weinera, který ten balon ještě dokázal odrazit na tyč, ale tohle je...